Thank God for all of you that have made a lot of sacrifice to be here. Děkujeme Bohu za vás všechny, kteří jste udělali někdy velké oběti na to, abyste tady mohli být. No, coming by bus, waking up early in the morning and ráno jste brzo vstali, přijeli autobusem a tak dále. Coming to a conference, you're not coming to a man, you are coming to God. Vy jste nepřijeli ale na konferenci, vy jste nepřijeli za člověkem, vy jste přišli k Bohu. Haleluja. And so, now that you are here, a teď, když jsi tady, come a long way to be here, a urazil jsi dlouhou cestu na to, aby jsi tady mohl být, so get the best of this. Tak z toho vytěž to nejlepší. Amen. Amen. Thank God for the ushers. Díky Bohu za uvaděče. Was in Dior so many people. Protože musí vlastně snášet hodně lidí. Endured. Vydrželi a snesli. The insults and everything. Urážky a všechno možné. I'm telling you, for every insult you received. Říkám ti, za každou urážku, která k tobě přijde. You receive a great reward for that. přijmeš větší odměnu. Amen. Aleluja. Now put your hand on your heart or your spirit. Polož si ruku na srdce, na svého and ducha. Say, Lord, řekni, Pane, plant your word. Zasaď své slovo. Deep in my heart. Hluboko do mého srdce. Tattoo your word. Vytetuj své slovo. In my mind. Do mé mysli. Give me understanding. A dej mi porozumění. In Jesus name. Ve jménu Ježíš. Amen. Amen. And I love this psalm. I'm going to share with you briefly, then we pray for different topics. Já mám moc rád tento žalm, tak se o něj s vámi krátce podělím a pak se budeme and modlit. Psalm. You please. Oh. Jo, prosím vás, já jsem neposlal mládež. Pryč. Mládež. You have 1 hour with mládež teď Štěpán. Má hodinu. Štěpán, go with them, please. Následuje Štěpána. 1 hour. Hodinu s Erikem. And if they want to spend the whole day, does that matter? But if they spend more longer, you know, are they baptizing? Jednu hodinu. All right, mládež, prosím, tak disappear mládež, from here. Prosím. And if you don't know if you are younger, just ask your mother, please. Prosím tě, jestli nevíš, jestli jsi mládež od 15 do 22 let, tak se radši zeptej. Let's give them a hand as they go, please. Tak zatleskáme jim, jak jdou. Mládež, please, please. Takže mládež, prosím, od 15 do 22 let, zhruba tak. You want me to be so anointed. Vaše shromáždění bude velmi pomazané. Now, if you don't know what you ask your mother, you know, you know. Huh? That's enough now. Give me one more hand clap, please. Ještě zatleskáme. So now that you are here, takže teď, když jsi tady, get the best of this. Tak z toho získej, vytěž z toho to nejlepší. Psalm 103. Takže žalm 103. And in verse 1 it says, verš 1. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. Dobrořeč duše má Hospodinu a celé nitro mé jeho svatému jménu. Now I can preach 10 messages on that. Na to se dá kázat 10 kázání, jenom na tenhle verš. How wonderful it would be if everything in you would praise God. Jak úžasné by bylo, kdyby všechno v tobě chválilo Boha. That the head is not praising and then the leg is crying. Že to nebude tak, že hlava chválí, noha křičí. I lift up my hand. Somebody spread the blood of Jesus Christ. Pojďme zvednout ruce. A pojďme vzývat krev Ježíše Krista. Pokrývám toto místo krví Ježíše. Satane, svazuji tě sil. Bind you in Jesus' name. Svazuji ve jménu Ježíše. Jsi vykázán z tohoto místa. Hallelujah. Hallelujah. So wouldn't that be wonderful? Takže nebylo by to skvělé? If everything in you, kdyby všechno ve mně bless the Lord. Žehnalo Pánu, dobrořečilo Pánu. That's the will of God. A to je Boží vůle. God wants your blood to sing hallelujah. Aby tvoje krev. God wants your blood to sing hallelujah. Aby tvoje krev zpívala hallelujah. He wants your eyes to see glory. Bůh chce, aby tvé oči viděly slávu. Your bone, your marrow, your kosti, morek, klouby. Everything in you. Aby všechno v tobě. Bless the Lord.
žehnalo Pán. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all his benefits. Dobrořeč duše má Hospodinu a nikdy nezapomeň na jeho odměnu. What are the benefits? Na žádné jeho dobrodění známe také. Co jsou to ty dobrodění, ty odměny? Who forgiveth all thy iniquities? On odpouští všechny tvé viny. Who healeth all thy diseases? On tě uzdravuje ze všech nemocí. Now read that together with me, please. Pojďme si to přečíst společně. Who forgiveth all thy iniquities? On ti všechny tvé viny odpouští. And who healeth all thy diseases? On tě uzdravuje ze všech nemocí. He did not forgive some. On neodpouští něco. He forgiveth all. On odpouští všechny. Say with me. Řekneme společně. He forgives all. On odpouští všechny. He forgives all. On odpouští všechno. Say with me. He has forgiven me all. Řekni, ty jsi mě odpustil všechno. He has forgiven me all. On mi odpustil všechno. I receive complete forgiveness. A já přijímám úplné odpuštění. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíš. And so there's no condemnation for me. Takže pro mě už není žádné odsouzení. No condemnation. Žádné odsouzení. Because I am in Christ. Protože já jsem v Kristu Ježíši. Who forgives all? Odpouští všechno. You mean all? Jako všechno? All is all. Všechno znamená všechno. Hit your neighbor, say all is all. Šťouchni do souseda a vysvětli mu, že všechno to je všechno. When God made the heavens and the earth. Když Bůh stvořil nebesa a zem. First day. První den. Second day. Druhý den. Third day. Třetí den. Fourth day. Čtvrtý den. Fifth day. Pátý. He said it was, and it was good. Vždycky řekl a bylo to and dobré. It was good. A bylo to and dobré. It was good. A bylo to dobré. It was good. A bylo to dobré. When he made man. A když stvořil člověka, řekl. And it was very good. A bylo to velmi dobré. Somebody said with me very good. Řekneme společně velmi dobré. God picked up the mud. Bůh vzal ten písek, tu hlínu. Molded that image. Vytvořil ten tvar. The outer man. Toho vnějšího člověka. There was no life there. Tam nebyl žádný život. What did God do? A co Bůh udělal? I pray today. Já se modlím dnes. That the Almighty God aby všemohoucí Bůh breathe into your life. Vdechl do tvého života. The breath of life. Dech života. Receive the breath of God. Přijmi Boží dech. In the name. Ve jménu Ježíš. We need a fresh breath. Potřebuješ čerstvý dech. The virus is a breath of Satan. Ten virus je dech Satana. It's a breath of death. Dech smrti. We need the breath of God. A my potřebujeme dech Boží. To drive away. Aby vyhnal. The breath of Satan. Ten dech Satana. Lift your hand and say. Zvedni ruku a řekni. Father. Otče. Breathe into me. Vdechni do mě. Breathe. Vdechni. Into me. Do mě. Come. Přijď. Holy Spirit. Duchu svatý. Come. Přijď. Breath of God. Boží dechu. Breathe. A vdechni do mě. Cleanse me. Očisti mě. Purge. Pročisti. Cleanse my lungs. Očisti mé plíce. My veins, every mé vény. Pipes. Everything in me. Každou část every mé clogs, every všechny, clogs, všechny, every poison. Nánosy, všechny every poison. Záněty. Breathe into my being. Vdechni do mé bytosti. Oh God. Můj Bože. He forgives all. On odpouští všechno. And the Bible says, and he says, who healeth all thy diseases. A pak Bible říká, on tě uzdravuje ze všech nemocí. Tell your neighbor, did you hear that? Šťouchni do souseda a zeptej se, slyšel jsi to? He doesn't heal some. On neuzdravuje některé nemoci, all. On uzdravuje všechny.
The word of God is the breath of God. Boží slovo je Boží dech. God is breathing into you right now. Bůh vdechuje do tebe právě teď. Jak posloucháš jeho slovo. Who redeemed thy life from destruction? On tě vykupuje od smrti v propasti. Vykupuje tvůj život ze zkázy. Who crowned thee with loving kindness and tender mercy? On tě korunuje láskou a něžností. Who satisfied thy mouth with good things so that thy youth is renewed like an eagle's? On napájí tvé trvání dobrem, tvé mládí se obnovuje jako mládí orla. Přečla jsem do studijního překladu. So we must understand the time we live in. My musíme porozumět době, ve které žijeme. As Tim was speaking. Jak mluvil Tim? I don't need to tell you. A já vám to nemusím vysvětlit. For years I've been preaching. Roky tady kážu. Screaming. Křičím. Shouting. Vykřikuju. People thought I was crazy. Lidi si mysleli, že jsem blázen. They thought that we were extreme. Že jsem nějaký extrémista. To je africký. To je prostě africký způsob. Shame on the devil. Hamba ďáblu. Oni měli pocit, že to moje kázání je moc silný, moc tvrdý. But the spirit of Christ in me. Ale Kristův duch ve mně. And in this church. A v téhle církvi. Knew what was coming. Věděl, co se blíží. The Bible said the prophets of the old. Bible říká, že dávní proroci. They spoke about what was to come. Mluvili o věcech, které mají přijít. But people thought it is too strong. Ale lidi pořád říkali, to je moc silný, to why je moc tvrdý, proč se all the máme furt modlit, furt číst, we okay. My jsme v pohodě, we have job, we have everything. Máme práci, máme všechno, we're not just poor people out there. We okay. My jsme v pohodě, my jsme dobrý. Yeah, tell that word for somebody there who is suffering, we okay here. Jo, oni tam trpí, ale my jsme tady take v pořádku. Take it to Africa, we okay here. Jo, oni si tam trpí, my jsme tady v pohodě. Now you got it. No, a teď to tady máte. The Holy Ghost knew what was coming. Duch svatý věděl, co se blíží, co přichází. He tried to prepare the church. A snažil se církev připravit. To establish them in the word of God. Aby je založil v Božím slově. Because he knew what was coming. Protože věděl, co přijde. But we are lost in the comforts of today. Ale my jsme byli ztracení v pohodlí dneška. That's why the Lord Jesus said. Proto Pán Ježíš říkal. In the time of Noah. V době Noema. People were eating and drinking. Lidi jedli, pili. Everything was normal. Všechno bylo v pohodě. Normálka. Enjoy yourself. Jen si užij. Život je super. Život je super. Why worry? Proč si dělat starosti? What's it praying for? What's it na co to modlení, na co ty půsty? Come on, go to the zoo. Go make yourself happy. Jeď do zoo, jeď na dovolenou, trochu radost si udělej. And the Bible said. Bible říká. Until the Noah entered the ark. Dokud Noé nenastoupil do archy. And it was closed. A Bůh je zavřel. And everything changed. A všechno se v tom okamžiku změnilo. The Holy Ghost is crying. Duch svatý pláče, trying volá. To prepare you and us. Snaží se tě připravit dopředu. What is to come? Na to, co přichází. We've seen the storm of death and sickness and disease. Viděli jsme bouři smrti, nemocí a chorob. And everybody's the whole nations are trying to scramble to find a cure. A všechny národy se snaží najít nějaký lék. People try everything. Lidi zkouší všechno. Looking for healing in different places. A hledají uzdravení na různých místech. And cure and health. Lék a zdraví. Doctors are working overtime. Doktoři pracují přes čas. Nurses are sestry everybody. Se potáci. Different pharmaceutical companies are working hard. A různé farmaceutické společnosti se namáhají. Cooking up a cure in their labs. A v laboratořích se jim vaří různé léky. And making money out of it. A vydělávají na tom těžký prachy. We are now in a scramble for health and healing. A lidi prostě chtějí nějaký uzdravení, nějaký lék. We have never been so aware of disease and sickness and death than we are now. Jako nikdy vlastně v minulosti jsme si tak moc neuvědomovali choroby, nemoci, smrt, tak jako teď. Read the Bible. Čti Bibli. That's the part of the end. To patří ke konci. The Bible, Christ told us. Kristus nám říkal, there will be viruses, že budou infections, viry, budou infekce, and plagues, budou nákazy, budou nemoci. Unimaginable diseases. Nepředstavitelné nemoci.
Where do we run to? Takže kam se ženeme? Where do we run to? Kam máme utíkat? Where do we find healing and cure? Kde najdeme to uzdravení, ten lék? Where can we find safety? Kde najdeme to bezpečí? This hour of health crisis. Téhle hodině takové krize. If you are putting your confidence in these pharmaceutical companies, pokud budeš důvěřovat těm farmaceutickým firmám, and doctors and doktorům, sestrám, and thank God for all that is good, a samozřejmě díky za všechno, co v tomhle je dobré, but not all is good about, ale ne vše je dobré, but as a child of God, ale jako Boží dítě, as a believer, jako věřící, you must know your God. Musíš znát svého Boha. When he brought Egypt out of Israel out of Egypt. Když vyvedl Izrael z Egypta. The first thing he told them. První věc, kterou jim řekl. Chapter 15 of Exodus. Exodus 15. And verse 26 he said this. Verš 26 tam říká tato slova. In fact, in verse 23 he says these words. Začneme ve verši 23. When they came to Marah, they could not drink of the water of Marah, for they were bitter. Therefore the name of it was called Marah. Verš 23. Když potom přišli do Mary, nemohli místní vodu pít, neboť byla hořká, a proto se jmenuje Mara. Hořkost. And people murmured against Moses saying, "What shall we drink?" Tehdy lid reptal proti Mojžíšovi, co máme pít, říkali. For years now the world is drinking bitter water. Celé roky svět pije hořkou vodu. Of pain, bolestí, nemocní. Nemocí, I called my friend in America about 10 days ago. Před asi 10 dny jsem volal svému kamarádovi v Americe. Him and his wife. A on i manželka. They can't get out of bed. Nemůžou ani vstát z postele. They can't talk. Nemůžou mluvit. They lie on bed 21 hours a day. 21 hodin denně tráví v posteli. And life was being sucked out of their being. A vystává to z nich život. I told him, why didn't you call me? Já jsem jim říkal, proč jste mi nezavolali? You send me money to help me missionary. Ty mi pořád posíláš peníze, abys mi pomáhal na misijním poli. What do you think that money is for? To si myslíš, že na co to pomazání mám? You sow into me material things. Ty do mě zasíváš materiální věci. I'm anointed. A já jsem pomazaný. Why don't you call me? Proč jsi mi nezavolal? And I prayed for them over the phone. A modlil jsem se s nimi po telefonu. Prayed and prayed. Modlil. And told them to find some bread for a communion. A řekl jsem jim, ať najdou nějaký kus chleba a vezmeme večeři Páně. And some wine or whatever. A nějaký nápoj, nějaké and víno, over the phone, džus. A po telefonu. We had a communion. Jsme měli večeři Páně. I called him the next day. Volal jsem jim další den. He's I'm up and walking. A on mi říká, já jsem stál v postele, chodím po domě, chodím tady. Bratři a sestry, this is not about preaching. Tohle není o kázání. It's not about teaching. Není to o vyučování. It's about truth. Je to o pravdě. There is a God that heals. A o Bohu, který uzdravuje. There is a God that heals. Je to Bůh, který nás uzdravuje. And what look what the Bible says there. A podíváme se, co Bible říká dál. And Moses cried unto the Lord, and the Lord said unto him, a tree, which when he had cast into the waters were made sweet. There he made for them a statute and ordinance, and there he proved them. Verš 25. Mojžíš tedy volal k Hospodinu, a Hospodin mu ukázal kus dřeva. Když jej hodil do vody, voda zesládla. Tam dal Hospodin lidu ustanovení a řád, a tam jej vyzkoušel. God is amazing. Bůh je úžasný. Just imagine. Představ si to. It wasn't any kind of tree. To nebyl jakýkoliv strom. He didn't say, pick any tree. On neřekl, poražte nějaký strom. He showed me a particular tree. On mu ukázal konkrétní strom. What tree? Jaký strom? The cross. Kříž. The tree of life. Strom života. He showed him a tree. Ukázal mu strom. And he caught that tree. A on ho porazil. And threw that tree into the water. Hodil ten strom do té vody. The water was healed. A ta voda byla uzdravená.
The cross. Kříž. The sacrifice of Jesus Christ on the cross. Oběť Ježíše Krista na kříži. Throw it into your sickness. Hoď to do té své nemoci. Bitter water. Do tvé hořké vody. Ve jménu Ježíš. And said, if thou diligently hearken to the voice of the Lord thy God, and will do that which is right in his sight, and will give ear to his commandments, and keep all his statutes, I will put none of these things upon thee, which I have brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healed thee. Řekl, budeš-li opravdu poslouchat Hospodina svého Boha, činit, co on považuje za správné, řídit se jeho přikázáními, a zachovávat všechna jeho ustanovení, pak na tebe nedopustím žádnou nemoc, kterou jsem dopustil na Egypt, neboť já jsem Hospodin, tvůj lékař. Receive that personally. Přijmi to osobně. That's the breath of God. To je Boží dech. I am. Já jsem. Your God. Tvůj Bůh. Your personal God. Tvůj osobní Bůh. Your covenant God. Tvůj smluvní Bůh. The God of your oath. Bůh tvé přísahy. The God of promises. Bůh zaslíbení. I am. Já jsem. The Lord. Pán. And makes you whole. Který tě uzdravuje. Whoever heals you is your God. Kdokoliv tě uzdravuje, to je tvůj Bůh. The world is looking for healing. Svět hledá uzdravení. And deliverance. Vysvobození. But we have Yahweh Rapha. Ale my máme Yahweh Rapha. He is our covenant God. On je náš smluvní Bůh. You cannot heal what you did not create. Nemůžeš uzdravovat něco, co jsi nestvořil. They have done some of these phones now and these computers now. Jo, teď třeba vyrábějí telefony, počítače a tak. They are one who can always update it, upgrade it. A jo, pořád tam jsou nějaký ty upgrade, aktualizace a tak dále. That's how they keep you bound to them. A vlastně takhle tě drží pořád, že jsi závislý na nich. Samsung cannot update iPhone. Samsung ti nemůže dát aktualizaci pro iPhone. No, you must go to iPhone. Ne, musíš prostě do iPhoneu, aby jsi upgradeoval iPhone. And that's how they keep you connected. A takhle pořád s tebou udržujou spojení. Your God wants you to be bound to him. A stejně tak Bůh chce, aby jsi byl takhle spojený s ním. Christ said, Kristus řekl, I am divine. Já jsem vinný kmen. You are the branches. Vy jste větve. And his pleasure, his power and glory flows into your body. A jeho moc a sláva proudí do tvého těla. We are healed by that connection. A my jsme uzdraveni právě tímto spojením. Ten kmen a ta větev. And the branch draws life from the vine. A ta větev čerpá život z toho kmene. What God said here, I am the Lord that healed thee. Co tady Bůh říká? Já jsem Hospodin, který tě uzdravuje. It's a very powerful word. To je velmi mocné slovo. When God called people, když Bůh, he said, Abraham. Když Bůh volá lidi, říká, Abrahame. They said, here I am. A on řekl, tady jsem. Moses. Mojžíši. Here I am. Tady jsem. Samuel. Samueli. Here I am. Tady jsem. You know what God is saying to you? Víš, co říká Bůh tobě? Concerning your healing, here I am. Ohledně tvého uzdravení, tady jsem.
For your health? Pro tvé zdraví? Here I am. Tady jsem. I am. Já jsem. Here I am. Tady jsem. Believers, here I am. Potřebuješ vysvobodit? Tady here jsem. I am. Potřebuješ pokoj? Tady jsem. Tady jsem. I am here to heal. Já jsem tady, abych tě uzdravil. Here I am. Tady jsem. Go no further. Už dál nechoď. Look no further. Už dál nehledej. Don't run here, don't run here, don't run here. Nepobíhej tam sem. Here I am. Jsem. Tady jsem. The connection. To spojení. Much of Christ's healing miracles. Většina z Kristových uzdravujících zázraků. What by contact? Byla tím, že došlo ke kontaktu. They touch him. Dotkli se ho? Or he touched them. Nebo on se dotknul jich? The vine. Kmen. And the branch. A větev. And the healing flowed. A to uzdravení proudilo. The virtue of Christ. Kristova síla. His miracle working power. Jeho zázračky působící moc proudí z něj. Into your body. Do tvého těla. Into your lungs. Do tvých plic. Into your marrows. Do tvého morku. Do tvých kostí a chloubů. Do tvé krve. I am the Lord, I heal thee. Já jsem Hospodin, který tě uzdravuje. Tady jsem. For your health. Pro tvé zdraví. Here I am. Tady jsem. I am. Já jsem. I am present. Já jsem přítomný. Don't go too far. Nemusíš chodit příliš daleko. Don't look too long. Nehledej moc dlouho. I am. Já jsem. The Lord. Pán. Který tě uzdravuje. Redeem it. Our life from destruction. On vykupuje náš život ze zkázy. He forgives all our iniquities. Odpouští všechny naše nepravosti. And he heals. A uzdravuje. All. Všechny. Our diseases. Naše nemoci. How God anointed. Jak Bůh pomazal. Jesus. Ježíše of Nazareth. Z Nazareta. With the Holy Ghost. Duchem svatým a mocí. Went about. Který chodil všude. Doing good. Dělal dobro. Went about. Chodil všude kolem. Making himself available. To znamená, že se lidem zpřístupnil. To the sick. Nemocný. Tady jsem. To the blind. Slepý. Here I am. Tady jsem. To the bound. Svázaný. Tady jsem. I make myself available. Já se ti činím dostupný. Don't go to the occult. Nechoď do okultismu. Don't go to the witches. Nechoď k léčiteli. Don't go to the wizards. Nechoď do hospody. I'm here. Já jsem tady. Don't need to climb to the heavens. Nemusíš vyšplhat až do nebes. Nebo slézt dolů do propasti. The word is near. Slovo je blízko. The healing word. Uzdravující the slovo. The wonder walking word. Slovo, které činí zázraky. His word. On poslal své slovo a uzdravil všechny naše he was nemoci. Wounded for our transgressions. On byl zraněn pro naše přestoupení. Potřen pro naše nepravosti. Kázen za náš pokoj. Přišla na něj. Jeho ranami jsme uzdraveni. I told you the story some time ago. Říkal jsem vám ten příběh před nějakou dobou. The Lord taught me on Isaiah 53. Jak mě pán vyučoval z Izajáše 53. When I just came here. To bylo čerstvě, když jsem sem dorazil. I was staying in a little kitchen here in Nabojišti. Bydlel jsem v takové malé kuchyni, adresa Nabojišti, Praha 2. Small couch. Úzký couch. If I turn. Když jsem se náhodou zapomněl a otočil jsem se, I fall. Tak jsem spadl na zem. When I fall, a když jsem spadl, I pray an hour. Tak jsem se hodinu modlil. And then get back to bed. A pak se teprve vrátil zase na ten kauč. Every time I fall, I... Takže kdykoliv jsem spadl, tak když už jsem byl na té zemi, tak that, jsem se modlil. That must be a prayer call. To bude určitě povolání k modlitbě, že jsem spadl. I will never forget Tim, you know, he... Nezapomenu nikdy na Tima, on mi to připomněl. I remember when he came to where I was staying in Zimova. Ne. Yeah, Zimova. Zimova. No. Přijel yeah. za mnou do Zimovy ulice, to bylo na Kamíku, nebo je? I stayed there.
Na bojišti first. Nejdřív jsem bydlel adresa na bojišti. Then Zimová. Pak ulice Zimová. And then? A nakonec? Mrazovka. Mrazovka. Na Zimová means cold place. Zimová. To znamená studené místo. Then Mrazovka means frozen place. Mrazovka znamená zmrzlý místo. And it was really frozen, brother. Pak to tam bylo zmrzlý, bratře. And na bojišti means to the battle. A na bojišti to víme, přichystej se na bitvu. That was my first place to stay, my first address. To byla první moje adresa tady v České republice. So the Lord even gave me the right address. Takže Pán mi uměl dát i správnou adresu. And he has helped me to fight for 28 years. A pomáhá mi tady bojovat už 28 let. To God be the glory. Bohu buď sláva. In Jesus' name. Aleluja, ve jménu Ježíš. And so Tim, while I was lying that little car. Takže Time, když jsem tam ležel na tom gaučíku. About 6 in the morning. Asi v 6 ráno. I heard footsteps. Slyšel jsem kroky. And the person sat on my pillow. A ta osoba se posadila na kraj toho gauče vedle mě. And I was half asleep, half awake. Já jsem byl tak napůl, jsem spal, napůl zhůru. And that was the Lord Jesus Christ. A to byl Pán Ježíš Kristus. He started teaching me on Isaiah 53. A začal mě vyučovat z Izajáše 53. I was so stunned. Já byl. Because I didn't fully understand the whole thing that happened on the cross. Já jsem totiž nechápal úplně v plnosti, co se na kříži stalo. He was teaching me on healing. A on mě vyučoval o uzdravení. And as what I already quoted for you now. A o tom, co jsme si teď před chvílí četli. But when he came to verse 10, he said, he kept my mind there on verse 10. He said, yet it pleased the Lord to bruise him. He had put him to grief. When thou shalt make his soul an offering for sin, he shall see his seed, he shall prolong his days, and the pleasure of the Lord shall prosper in his hands. A mě se furt vracel verš 10 a on se k němu dostal a tam je psáno, Hospodinovou vůlí však bylo trýznit jej, ranit jej trápením. Za vinu, když sám sebe obětuje, uvidí potomstvo, bude dlouho živ a Hospodinova vůle skrze něj se zdárně naplní. Now, I don't know how your translations are. Nevíme, jak tam ty překlady jsou, teda ten český. Then he kept asking me. Ale on se mě ptal. Who bruised who? Kdo trýznil koho? I don't know. Is that the word trýznit? I don't know how it is. Trýznit. Make suffer. To crush. Zdrtit. To afflict. No, trýznit. To fill with pain. Plnit bolestí. And anguish. A úzkostí. Trápit. The Lord Pán bruised him. Trýznil jeho. The Lord. Pán, Hospodin. Bruised trýznil jej. So, my eyes opened. A moje oči se otevřely. It was the Father. To byl Otec. Bruising the Son. Trápil Syna. I couldn't understand that. Já jsem to nechápal. He was bruising him. With your bruises. On ho trýznil tvým trýzněním. He was wounding him with your wounds. On ho zraňoval tvými ranami. He was afflicting him with your affliction. On ho trápil tvým trápením. Because on that cross. Protože na tom kříži. Jesus Christ. Ježíš Kristus. Was no more Jesus Christ. Už nebyl Ježíš Kristus. God was no more seeing his son. Bůh už neviděl svého syna. He was seeing you in ale your sin. Viděl tebe a tvůj hřích. He was seeing me in my viděl sin. Mě a můj hřích. Adam and his sin. Viděl Adama a jeho hřích. The sins of the world. Hříchy světa. When his sin came up, our sin came upon him. Když náš hřích přišel na Ježíše. God was no more seeing his son. Bůh už neviděl svého syna. He was now seeing sin. Teď už viděl hřích. And evil, zlo, wickedness. Bezbožnost. And sin must be judged. A hřích musí být odsouzen. And the Father crushed sin. A tak ho Otec rozdrtil. He afflicted him. On ho he trápil. Crushed him. On ho odsoudil. With my judgment. Mým soudem. He laid on him my pain. On na něj uvalil moji bolest. Migraine. Moji migrénu. Toothache. Bolest zubů. Viruses. Viry. He laid on him the iniquity of us all. On na něj uvalil nepravost nás všech. Iniquity means nepravost znamená hřích
a následky toho hříchu. You better rest this in your spirit. Radši tohle přijmi do svého ducha. This is your true health assurance. Tohle je tvé pravé zdravotní ujištění a pojištění. You have to have this card. Musíš mít tuhle pojišťovací kartičku, to be admitted, aby tě vzali k doktorovi, to God's healing room, do Boží ordinace. I am. Já jsem. The Lord. Pán. Který tě uzdravuje. Budeme pokračovat večer. Ale v této hodině. Our security for our health. Naše ujištění o zdraví. Must never depend on pharmaceutical companies. Nesmí nikdy spoléhat na farmaceutické společnosti. And thank God for every good thing they are. A říkám, díky Bohu za všechno dobré, co se tam najde. All they do is to harness what is in nature. A oni jediné, co dělají, je, že sbírají to, co je v přírodě. Who made nature? A kdo stvořil přírodu? God's word. Boží slovo. In the beginning was the word. Na počátku bylo slovo. The word was to God. Slovo bylo u Boha. The word to slovo God. Byl Bůh. And all things, a všechny věci, all things, všechny věci were made by the word. Byly stvořeny tím slovem. In creation. Ve stvoření. God blessed virtues in nature. Bůh umístil tu sílu do přírody. Minerals. Do minerálů, do bylinek. And gave man understanding. A dal člověku inteligenci. How to put two things together. Jak ty věci smíchat. To bring relief. Aby to přineslo nějakou úlevu. Why? Proč? Because he is a healing God. Protože on je uzdravující. He wants to help us. On nám chce pomoci. He wants to heal us. On nás chce He wants to deliver us. On nás chce vysvobodit. For the natural man, he can use minerals and herbs. Přirozený člověk, ať si používá bylinky a minerály. But for a child of God, ale Boží dítě, he says, to mu říká, I am the Lord, I heal thee. Tady jsem, here I am, here I am. Tě uzdravuje a Come tady on, stand jsem. Up, please, pojď se postavit, prosím. And bless him. A žehnej mu. Who is the Lord? Tomu, který je Pán. Thee, který tě uzdravuje. And make thee whole. Který tě uzdravuje. He sent his word. On poslal své slovo a uzdravil oh. je. Všechny. Oh. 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 Naše nemoci. You are the God that heals all. Ty jsi Bůh, který nás uzdravuje. We worship you today. My tě uctíváme dnes. Father, we pray you open our eyes. Otče, my se modlíme, aby se otevřelo naše oči. Grant every one of us here the revelation. A dej každému z nás tady zjevení. Of your name. O tvé jménu. Yahweh Rafa. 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 Come on, move your body. The Lord is touching your body. Protahuj své tělo, Pán se tě dotýká. Yahweh Rafa. Říkej Yahweh Rafa. Ty jsi Pán, který mě uzdravuje. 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 Ty jsi Yahweh Rafa. Yahweh Rafa. Haleluja. Haleluja. Děkuji ti, Ježíši. Děkuji ti, Ježíši. You forgive all my iniquity. On odpouští všechny mé nepravosti. You heal. Ty uzdravuješ všechny mé nemoci. I take every limit out of you. Já snímám každé omezení z tebe, Bože. I limit you no more with my mind. Já už tě nebudu omezovat ve své mysli. Or with my thinking. Ani ve svém myšlení. I take the limit out of Já všechny ty limity, které jsem na tebe dal, beru pryč. You are my God. Ty jsi můj Bůh, that healed me. Který mě uzdravuje. You are my covenant healer. Ty jsi můj uzdravitel na základě smlouvy. Já k tobě utíkám pro uzdravení, and health, pro zdraví, and preservation. Pro zachování bezpečí. You are my healer. Ty jsi můj you lékař. Are my healer. You ty are my jsi God. Můj lékař, ty jsi můj Bůh.
Touch me. Dotkni se mě. Breathe into me. Vdechni do mě. Breathe into me. Vdechni do mě. And for this reason, the Son of God was made manifest. A proto byl zjeven Boží syn, that he might destroy, aby zničil the works of Satan. Skutky Satana. The devil came to steal. Ďábel přišel, aby zabíjel, kradl, zabíjel and to destroy. A ničil. But Christ came. Ale Kristus přišel, that we might have life. Abychom měli život. And have it in fullness. A měli ho v plnosti. Life in every area of our being. Život v každé oblasti našeho bytí. Life in your lungs, life in your heart. Život ve tvých plicích, očích, život ve tvých kostech a morku. On přišel, abychom měli život, život v úplnosti, život v každé části tvé bytosti. That's why he died. Proto zemřel. That's why he rose. Proto vstal z mrtvých. Proto vystoupil na nebe. Proto poslal svatého ducha. Aby ty a já jsme měli život. Life. Život. Every part of our being. V každé části našich bytostí. I am the Lord. Já jsem Pán, který tě uzdravuje. That's a covenant word. To je slovo smlouvy. That's an oath. To je přísaha. That's a promise. To je slib. That's an unbreakable agreement. To je neporušitelná dohoda. God and unto them a covenant of healing. Bůh jim dal smlouvu o uzdravení. For your health? Proto ohledně tvého zdraví? For your healing? Ohledně uzdravení? If you listen to my word, pokud budeš naslouchat mému slovu a budeš se jim řídit, then concerning your health, tak co se týče tvého zdraví? I am. Jsem, já tady jsem. Don't go any further. Nechoď dál. I am. Já jsem. Here I am. Tady jsem. We worship you. My tě uctíváme. We worship. My tě uctíváme. I adore. Já jsem Bůh. I adore you. I adore. Já tě uctívám a vzývám tě. Lift your hand and adore him. Zvedni ruce a adoruj ho, vzývej ho. I worship. Haleluja. Já tě uctívám, můj uzdraviteli. I adore. Haleluja. I worship you. Uctívám tě. I adore. Adoruju tě. I adore. Haleluja. I worship you. Uctívám. And I praise you. A chválím tě. I adore. Zívám God tě. Of my life. Bože mého života. I adore. You are my life and my healer. Ty jsi můj Bůh a můj uzdravitel. I adore you. Já tě adoruju. You are the Lord that healed me. Ty jsi Pán, který mě uzdravuje. The Lord that healed me. Ty jsi Pán, který mě uzdravuje. I adore. A já tě Yahweh Rapha. Ty jsi Yahweh Rapha. I adore. Já tě adoruji. I bow and worship you. Klaním se a uctívám tě. Yahweh Rapha. O la mutele rugandasa. Le la bukebelu baradaya. Le la busere butenda. Sekula marabara. O rimaluzende. Salure me tu badunte sita. E se tu kamanduriara. O la mure mendesiaya. O la mutele rere. O la mundele busi kamanda. O salara. E rimalure. La zusitele ramando sabaya. E se tu taya. E se tu taya. E se tu taya. E se tu taya. O la maya. E rimalura. E sa sulle ramure benda. O sanda. E kukamanda barende. O la rabanda. O la burrenda. Basomerenda. You are my healer. Ty jsi můj uzdravitel. And you are my God. Ty jsi můj Bůh. You are my healer. Ty jsi můj uzdravitel. You are my. Jsi můj Bůh. I run to you. Utíkám. I run to the wounded hands. Těm zraněným rukám. I lay hold on that bruised body. Utíkám k tobě a držím se toho zraněného těla. You bore my sins on the cross. Ty jsi nesl všechny mé hříchy na kříž. Ty jsi nesl všechny mé nemoci na svém těle na kříž. A tvými ranami jsem uzdravený. Tvými podlitinami jsem uzdravený. Ty jsi můj uzdravitel. Ty jsi můj Bůh. You are my healer. Ty jsi můj uzdravitel. You are my. Ty jsi můj Bůh. Lift your hand. Zvedni ruku.
and that ask God to visit all believers all over the world. A žádej Boha, aby navštívil všechny věřící po celém světě. Who are suffering in Afghanistan. Zvláště ty, kteří trpí v Afghánistánu. Battling with diseases and sicknesses. A bojují s nemocemi, chorobami. Suffering all kind of humiliation. Různým pokořením. Call on Yahweh Rapha. Voláme Jahve Rapha. Boha slitování a soucitu. My vzýváme tvoje jméno, Bože. Slyš křik tvého lidu. Slyš křik tvých dětí. Postaň. With healing wings. Na uzdravujících křídlech. Oh, slunce spravedlnosti. Postaň na svých uzdravujících křídlech. Uzdrav národy. Heal the bitter waters. Uzdrav hořké vody. Heal the poisons. Uzdrav jedy. In the bodies of your children. V tělech svých dětí. Heal the wounds. Uzdrav zranění. In the life of your people. V životech tvých lidí. Arise, O Son of righteousness. Slunce spravedlnosti. With healing in your wings. S uzdravením na tvých paprscích. And heal. Uzdrav. And heal. Uzdrav. Heal your body. Uzdrav své heal your tělo. Church. Uzdrav svou církev. Of rifts and confusions and divisions. Z různých zmatků a rozdělení. And frustrations. Z frustrací. Come on, pray. Open your mouth and modli se, otevři své ústa a modli se. Ask him, Lord, heal my home. Žádej Boha, uzdrav můj domov. Heal my family. Uzdrav moji rodinu. Touch my husband. Dotkni se mého domova. Uzdrav mě. Set me free, now I rejoice in thee. Vysvobodně, abych se v tobě mohl radovat. O King of the nations. Arise and heal the nations. Povstaň a uzdrav národy. Break the power of Satan and disease. Zlom moc Satana over a chorob nad národy, God. Bože. Forgive our sins. Odpust nám naše hříchy. And heal our land. A uzdrav naši o zemi. Lord our God. Pane náš Bože. In the mighty name of Jesus v mocném jménu Ježíš Kristus. We're going to pray for all Christian businesses. Za všechny křesťanské firmy, podniky, podnikatele a za všechny finance pro věřící. This conference costs so much money. Tahle konference stojí spoustu peněz. Just this hall alone, if jenom ten sál samotný. And the advertisements, pak reklama, všechno možné. For Tim to leave UK and come all the way here with the wife. Nebo to, že Tim opustil Velkou Británii a přijel sem se svojí manželkou. And Tracy Jane come in and tretí den přijel ze Slovenska. I want us to pray right now. Chci, abychom se modlili teď. For God to protect Christian businesses. Aby Bůh chránil křesťanské firmy. And the source of finances for believers. A každý zdroj financí jakéhokoliv věřícího. And to open the door. A aby otevíral dveře. For mighty financial resources. Pro mocné finanční zdroje. To transfer the wealth of the heathen to the hand of believers. Aby přesunul bohatství bezbožných do rukou věřících. Come on. Modli se. Father, we come before you right now. Let's pray together in Jesus' name. Ve jménu Ježíše. For your miraculous breath. A žádáme tě for o zázračný deh, o tvůj mocný vítr, to blow the weight of the hidden, aby přivál bohatství bezbožných do rukou of your children, tvých dětí, for the end time harvest. Pro konečnou we pray for the believers, for Christians, businesses, se za their firms, jobs, source of incomes, O God, you protect and preserve. A and empower your people, O God, at this Bože, hour to prosper mightily hodině, aby mocně for the end time harvest pro in skrize. The mighty name of Jesus mocné Christ. Jménu Ježíše we break the power of the enemy, lámeme the power of Satan, lámeme moc Satana over the Christian finances, over Christian businesses. Podniky, oh, Satan, we cast you out over the Christian businesses and finances. Firm, we unlock podniků, the monies to come to the hand of the believers. We command the monies to come aby ty to the hand of believers věří, from the east, from východu, the west, západu, from the north and severu, south. Money, you come in now pane, in Jesus' name ve jménu to the hand of the believers.
Peníze přijďte do rukou věřících. Ještě zvedni ruku a modli se za ty, kteří budou dnes pokřtěni. We have a short time. We're going to go there and just throw it into the water. Máme krátký čas, tak je prostě naházíme do vody. Father, we into your hand right now. Those will be baptized. And also the meeting tonight. Pozvedáme své ruce za ty, kteří budou pokřtěni a za večerní shromáždění. In the mighty name of Jesus for tonight's meeting also, Father, we commit into your hand. All this, Father, that will be baptized in this day, Father, we commit them into your hand and our movements there on and back. And grant us a mighty rest and come back here tonight in your mighty presence. We ask for your blessings. We ask for your mighty hand in the mighty name of Jesus Christ. Somebody say hallelujah. Hallelujah.